party, na které lidem oznámím, že se máme rádi. Hodně lidí, ze kterých polovinu ani neznám. Víno, ženy, zpěv. Spousta známých, kamarádů, všichni se skvěle bavíme. Jenom podepsat dokumenty a vytvařit. Tak tohle nechávám na přítelkyni. Rychlá a bezbolestná. Byla v pohodě, žádný stres. Všechno podle drive. Toho, že to budu platit a že se naleju už při přípravě. Že se z toho ženská zblázní. Chlap ne, tomu to je jedno. Spousty zařizování z té organizace, no a z fotografa. Ne. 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 Toho, že nevěsta řekne ne. Mám strach z toho, že dojde pivo. A nebo tchýně. Kdo říkal, že ji pozvu? Radši jenom sedět a nemluvit. A musí tam být. Tak by mohla rozdávat třeba koláčky. Originální, možná i vtipné, ale technicky nedokonalé. Fantazie? Myslím si, že Patrick Swayze mi záviděl. Každým dalším panákem je to lepší a lepší. Travolta, Swayze, jo a hlavně Vlasta Harapes. Tak hlavně na to ano, samozřejmě. Jako druhý je políbek a jako nakonec samozřejmě pařba, že? Na první tanec s nevestou. Až bude po všem. Aby měl sud s pivem 6 až 7 stupňů a tlak kolem 15 barů. Šťastná nastávající manželka. Že se kvůli nám sejde celá rodina a nejbližší přátelé. Krásná nevěsta.